No, tenhle design nože je poměrně až notoricky dobře známý, je to potapický nůž. Vyrábí ho několik firem různých, většinou no-name. Když si ho vyráběla firma United Cutlery pod názvem Stingray, ten už je bohužel nedostupný. Tohle to je od firmy Fury, která vtrhla na trh, tuším, že loni, nebo začátkem letošního roku. Vyrábí takový low-endový věci jako Tomahawk nebo United Cutlery. Pár věcí jsme zkoušeli vzít a po prohlídce jsme je zavrhli, že je do prodeje nedáme. Ale tohle je asi nejhezčí, co jsem zatím od té firmy viděl. Je to hezky udělaný. Myslím si, že to není, spíš bych řekl, že to je lepší, než to, co dělal dřív United Cutlery. Tady pásek na nohu. V podobném designu se dělají některé vrhací nože. Možná si je taky budeme představovat. Myslím si, že na vrhání to není úplně šťastný tvar, ale je velice efektní, když se takový nůž zabodne do terče.